Oni třeba úplně, to bych úplně chtěl jít někam k moři, kde jsou ty kameny, abych to čekoval. Jade je co? Jade je... Co je Jade? To, přelož to. Serpentine from Jade, Ultra Mafix from Jade. How you know if you found Jade? That's the plan. Nefrit. Now if you hear anyone talking about nephrite. Já jsem viděl, že chodíš takovým světlem a svítíš na to, a když je to průhledný, vole, tak je to nějaký vál. Talking about Jade. Jade and nephrite are the same thing. To říká Jade a nephrite je stejná věc. Nephrite is the sort of mineral name for what we know. Tohle je divný, co to je? To je vejce. So here's one that I will take back. I will cut. I will look inside and see if it's jade or serpentine. And whether it's got a nice enough figure that, you know, you can make jewelry and stuff out of it. There is my first example of possibly a good rock, possibly a piece of garbage. Oh no. And look at that, it fits in my pocket. To je dobrý. I'm gonna have very heavy pockets by the time I'm done. Jak se jmenuje? Here... Ono dokáže dřevo i skamenět? Nějak se to jmenuje, nějak tomu říkají anglicky. No prostě jak se na to furt valí, myslím voda nebo něco, nějak se to, já jsem to viděl, on to vytahoval z řeky a to doma je skamenělý dřevo a on to právě rozřízne, je to hustý. Fosílie ne, oni tomu říkají jako, kurva nevím, pak to třeba na to narazíme, až to řekne. Čau Ciginátore, dík za 11, děkuju. Petrified wood, jo, petrified. Chunk of jade. You can see its surface is very smooth and shiny. It has very few inclusions of any sort. And where some of the sort of grain vidět, of the jade has flaked off on the surface, tak to chci vidět. Really see how translucent it is. That is going to be a beauty. Čau, I'm going to carry that one back to the quad right now. Let's even get a close-up camera and show you these. Kámo, už bych bral asi i tenhle. Pokud to bude rozřezávat, a i tady ten bude lesklej a všechny bych bral. Tady kámen taky, tam ten, tady je nějaký nápis ochu, bych šel, vole, z IKEA tašku. Spots I'm talking about, this really tells me it's jade. So jade. Now with a close-up camera on it, see that little one spot right in the center of the screen, that is a piece of the grain of the jade that is flaking off, and you can actually see light passing through it. No, že to přes, to je průhledný. How transparent this jade is. I don't have my flashlight with me. Flashlight. No právě, on by na to zasvítil a poznal by, že je průhledný. Všiml by si, že je prostě průhledný ten kámen. Čet, já to musím přetočit, jak to bude dělat, já už nemůžu to se... Ukaž. Tohle je dost divný, vole, dračí vejce. Tohle je dost vesmírnej vál tady s nějakým kruhem. Tady to vpravo je jakože what the fuck do píči. Bude jsi našel dračí vejce, ne kameny. $50 per pound? $30, 10 no, pieces. Vlastně ser namácháči, hledej kameny, ať si v ostatní chlastaj, vole. $300 rock. I did not get $300 in gold. Not even close. I probably got $30 in gold in 3 days. So, I like the jade because jade se dá dobře zkšeftit na kamen. Tak ukaž, ukaž okamžitě to, ukaž co máš. Jo, tohle je taky docela zajímavý vál, hochu, co ti jebe. Tak to chci vidět, až rozřízne. Mám tě rád, Kájo. Mlky gát, děkuju za 11 měsíců. Děkuju, díky, šéfe. Dělej. Takhle vypadá, jo. Wow, to už jako vypadá jako hustě teď. Tak ukaž. Jsem chtěl vidět ten proces pomalu, úplně satisfying. Pomalu! Now here are some of the different pieces that I got of the jade or not jades in some cases. Tak kde je jade? From the Fraser River. That is one of my favorites right there. But I'm going to test all of these and show you how you test your rocks. Dívej, už to dělá nějaký věci. If you have jade. Now your first step is to cut it and then put a really bright light on it to see what the figure looks like. Because the figure, if it's ugly, it's probably not even worth going on and checking. Ale má divnou, má blbou tu řezačku, ochu, dívej, jak mu to poškrábalo. Jsem viděl týpka, ten to měl úplně vyleštěn, ono se to asi dá vyleštěn. Sorry, nic. To see if it's jade. Čekuj.
light going through that. That is definitely the highest quality so far of jade out of all of these. Víš, co z toho udělá kamínky, někdo vybrousí a bude to krutý. Love the mottled look of jade, but if you want a high quality jade, passing more light like that makes it a much higher quality jade. Pak or víno. Possibly serpentine still, we have to check its hardness. Now you may have noticed I didn't try teď musí zjistit it does tuho. Light, but hardness, tvrdost. Fact that serpentine, that's my sort of test for serpentine. So here we go. We don't know if that's jade or serpentine. We no. know that's serpentine. Uh-huh. We don't know about this one. We know for a fact that is not. That is just an ultramafic. And this one here, we don't know for sure, but I can tell you right now just by looking at it, that's for sure jade. So let's test these for hardness. I will be using my hardness testing kit. These scribes here go from about... Pičo, okamžitě chci vidět dalšího. Ale já to chci od toho kluka. Jdu najít hochu okamžitě opál, čekuj to. And while the sand spots concern me, bude z toho dělat šperk už jako. My mistake would be if I was to go for that whole... Ty pičo, srdce oceánu. Ever imagining it would be, so pretty happy with that. Just this gem. And knowing that I'm the first person to ever see it in its new form, I birthed a gem. So I'm pretty happy with this. So we've got ourselves a beautiful black opal with an extra 10 carats, and I am very, very happy with that. Ukaž, ty pičo. Vlastně to je nature, jakože to není umě... Ty vole. Tak to je vesmírnej válochu. Deset spell damage, dobře ty. To mě rozesmál. 12 000, kámo. 12 000 dolarů. To je Black Opal, hrozně drahý. Tady by šel Black Opal expensive. High quality black opal can cost over $10,000 per carat, making it one of the world's most expensive gemstones. Hell yeah. Reasonable. Thanosův šutral. Kanatisi, děkuji za tříroční rýsav, děkuji, je to fascinující, no. Kurva, hoši, jdeme okamžitě hledat kameny za barák. Prostě tak máte za barákem nějaký drahý kámen. Tady, agát hunting. Agát. Okay, so we've come for a quick... Ukaž, co jdeš. Ty pičo, dobré ucho. Oh. Nebo... Hele, můžeš mě to půjčit na chvíli? It's beautiful. It's as big as all. To je honítko. And another piece of river glass. No, river glass, ale to může být fakt sklo, jakože... Z pivka. Nice. Okay, now that. Dělej vám tady ten kámen. Tady ten taky. Really? Po čem čumí? Tady ten je zlatý docela, tady to je vál. Nevím po čem, nevím po čem kouká ochu. Promising that. Pičo, batát. Oh my goodness. Tohle bych zrovna nezvedl, to bych si řekl, že je nějaká mrtka. Nějaká cihla nebo co to je. Promising. My jsme jako děcka sbírali kameny, by the way. Oh my goodness, you can tell by the texture. Let's have a look at this. Ooh, oh. Pičo, bůček. Oh my goodness. Oh my goodness. Uzený. To jsem zvědavý, co to... Bands. Wow, that's a big chunk. That's so rozřízne to taky. I actually think there is a bit of quartz or amethyst in the center as well. Amethyst, jo. Tohle nás sbíral. We hope you enjoyed our agate adventure this week. We're so... happy with... Co to kurva je? To je nějaký špůn, tohle z chlastu, je to nějaký u... Tohle fakt může být jako sklo... Ne jako kámen. With our haul of riverlarking finds and what amazing agates and jaspers. The winner of our sea glass giveaway has been drawn. To byly vole AirPody, vole, to týpek v jeskyni nechtěl slyšet svou starou, jak furt píčuje, že dotáhl vole mamuta na hovno.
tak si vyrobil tohle, víš co? Ježiště, co měl dělat, kurva? Be with a hall of Riverlarking finds and what amazing agates and jaspers. Já chci vidět hochu toho mladýho kluka, který to pak jde rozříznout. Jo, ty, není to on? Ne, to neměl takový vymakaný. Cutting, on to pak šel cut, prostě rozříznout. Ty, on to je ten, ty vole. To je skvěle, kde toho se ošoupe, no jasný, ale já potřebuji najít toho klučinu, to on je na Instagramu, kurva. On prostě jde, má batoh a sbírá to a pak to rozřezává, má to hrozně pěkně udělaný, to odřezá, jak to najdem, kurva. Na Instagramu Stone, vole, Rocks, vole, nebo jak to mám udělat, prostě. Mě štve, ten kluk byl takový mladý klučina a fakt jako... To měl hezký, jak to vždycky pak rozřízl. Akát. Ty pičo, děj se. Yeah, we'll start this way. Ty vole, v tom jsou arášidy. Kámo, jako řežeš kámen, to je asi ostrý. Alright, let's see. Oh, shoot. Ty vole, se to rozpadlo. I say, let's see if there's anything inside. There's like hardly anything in there. What the heck? Lidi hledají prachy fakt všude. Oh, this has fallen apart. Rozsypal se. See it splitting. Ty pičo, tam jsou jaký náboje. Oh, there's little nodules and stuff in there. They look like a lot. Primarily just quartz. Či to je jak na mandlích, když máš anginu, ty čepy. A lot of quartzy nodules. I'm not gonna pursue any more cuts with that. That's pretty barren. Dál. So nice tohle, nodules we found. Nodules. We're gonna cut those first. To chci we'll vidět. Get air duds. Tak ukáž. Hope I'm wrong. These dud cuts. I am going to say that they're air duds. I hope I'm wrong. But we'll see. Ty, on to dělá rukama, to je valič. Got those four cuts done and I got them all set over here. Haven't peeked at them. To je jak unboxing beden. From these little ditties. I'm gonna zoom in just a little bit because they are so small. This one. Co on tam chce najít? That's not bad. That's unique. That's pretty. Hledá prostě nějaký mozaiky. Oh, co it's like je, a fragmented membrane. What is that? Co to tam máš za sopel? White stuff. That's weird. Smrkni to. I don't think I've ever seen that inside a Lake Superior agate. I don't even know what that is. Dělej, co to je? Nothing. And then and this guy, I'm kind of. Tak jako dívej, tohle jak nějaký prášek, vole. Úplně, to mohl zkusit jako, mohl být sůl, nebo já bych to radši neskoušel. No, tady ty malý, nevím, co jsem hlubil. Dál, ukáž něco hustýho. Wow. Alright, let's check out this little baby. Oh, yes. That is so pretty. Ale teď jsi tam uloupil ten kousek a těžce mi to nasralo. That is so pretty. Tohle je fascinující. It's got some eyes in there. Wow. That's my favorite one so far. To je hustý, ukaž něco většího. I hope it's good. Jo, něco tam je, kámo. Oh, yes. Oh, interesting. Tyvo, co to je? Interesting. That has got some. Kámo, to já nemůžu dělat, já bych měl normálně barák plný kamenů, já bych to nemohl dělat. Měl 20 skříní, zdi bych měl z těch kamenů, vole, všechno. Some bands. Looks like some moss. Tyko to učeřežou jen do kamenů, do prstu ti to neudělá žádný damage. Jo? Sorry, je mi jedno tato informace, zkoušet to nebudu. Moss for sure. That's
Jo, ten tam má dobrý věci, ochudem se pojďat, co umí, co zamlašil. No, už jsem to viděl, ten modrý námrt, kámo. Lightning stones. A bunch of lightning stones, and we're gonna cut them open. Hele, holky, to je jakoby hezký chlap, ne? Jsem se tak jako zamyslel. A lightning stone is actually just a nickname for Septarian. These are from Michigan and they were sent to us by Dutch, so we could cut them open. Co to kurva je? Find even more beautiful details inside. I'm really excited to see what's going on, so let's head out, fire up our 10-inch lapidary saw, and get to cutting. No, no, říká, že to jenom vibruje, jako hýbe se to tak. Dělej, ukáž. I did sneak a little peek at this one and I think you're gonna like it. How crazy is that? That is so beautiful. Trvalo miliony let. And I think I forgot to mention this white stuff inside here. Já třeba by našel jako něco. Tady, proč to tu Olivia usma? This awkward one right here. I'm gonna call it as a super stud. I bet it's gonna be crazy. I hope I'm right. Tak kámo, hochu závislačina, jak piča, mě by zajímalo, co je v každém kameni, který bych potkal, kámo. To je v hajzlu. Jak mám najít tady ten stroj? Jak se to jmenuje? Kolik to stojí? To není normální cirkulárka, chci řezač kamenů. Even if this is a dud inside, I cut it perfect. Cut it perfectly. Check this out. Stone cutter, ukážu, ukáž. Yeah. Alright, moment of truth. Yes. Co dole to černý, takový venom. It's awesome. So cool. Let me just give this a little rinse. So pretty, look at that. Říkám, abych si z toho musel postavit dvoje pičo zeď. Ukaž něco jako jinýho, něco modrýho, opál, nebo něco takovýho, nebo potřebuji něco, abys našel nějakou věc barevnou, ty vole. Tam právě ukazoval nějaký kámen, který hází všechny barvy, je hrozně vzácnej. Today we do a catch up on the two. No, tak tady ten týpek dělá nějaký jiný drahý věci. 11,000 karátů. Piece of Endomucha opal with quartz infused with opal. Okáži, tak tenhle týpek dělá drahý věci. That goes right through there and then everything there. Specimen as it came out, so there was some really nice gem crystal through here that was pretty well exposed, but then kolik to stojí? Gramů. Až je tohle jako už něco jiného. No. Well, we didn't get it perfect. We had very little amount of time to get this done before we headed off to Tucson. But it was a hit. Pičuk. Everybody got to hold it and feel what a really large, beautiful gem opal feels like. To je fakt pěkný, jo. Senátore, dík za 340 bitů, nevím, proč to neudělalo zvuk, Matěj. 20,000 to stojí, jakže jsi to našel? Diamantový řezač na kameny. Bož, počkej, to je něco jiného, vole, jak to mám dostat? To tady nemáme v Česku. Diamond saw for cutting rocks. Ty pičo, co to kurva je? Jo, tady to mají. $299, to je nějaká pičovina. Elektrická pila na dlažbu, to vůbec, já potřebuji na opály, jochu. Budem unboxovat kameny tady na moje obyváku.